práci, prosím, postaňte, zazní hymny České republiky a Německé spolkové republiky. Liebe Zuschauer, bitte aufstehen, es werden beide Hymnen der beteiligten Teams gespielt. Danke.
peníky, ale... Thank you.
aby svá minuta vyrovnala hráčka populární Německo Šekina Martinez. Vojte spíl minuta Pastor für Deutschland, Kurt die Nummer 9, Shakira Martinez. Wir haben da einen neuen Spielstand, Tschechien 1, Deutschland 1. Thank you.
17. minuta utkání. Pravku střelila hráčka číslo 2 Eliška Zotárová. A máme budový stav. Česká republika 2, Německo 1. Pojďme podpořit svými hlasovkami naše hráčky v boji se šestinásobnými mistryněmi Evropy. Češky do toho! Yeah.
ještě do toho souboji s šestinásobnými mistryněmi Evropy. Lucie Jelíková od HC
sie ersetzt die Nummer 18, Denisa Herrera. Pojďme, diváci, pozbudit naše hráčky. Holky do toho, pojďme do toho. Tschechische Republik 2,
Thank you.
první tůl zajímavého mezinárodního utkání mezi Českým. Tým České republiky střídá Luto Pustilo, hráčka číslo 1, Olivie Lukášová a nahradila ji hráčka číslo 16, Anna Kučová. I v Čehišky bude i Rexot a Špítke a Penas, Jumba 1, Olivie Lukášová od Jisté ze sportu, kvíle z Ekce, Anna Kučová. Českého týmu opustila mu také hráčka číslo 12, Adela Machutková, a nastoupila hráčka číslo 4, Teresa Kušková. Intaček Mannschaft, Hat a Stufer verlassen. Hostující mužstvo také na začátku poločasu střídalo. Hru opustila hráčka číslo 13. Hru opustila hráčka číslo 14, Madeleine Štek, a nahradila ji hráčka číslo 13. Dále hru opustila hráčka číslo 10, Fuzo Ivana, a nahradila ji hráčka číslo 17, Laura Haas. Dále hru opustila hráčka číslo 16, hráčka číslo 3, Julia Pola, a nahradila ji hráčka číslo 16, Michel Weiss. Dále hru opustila hráčka číslo 1, Jirke Willebrandt, a nahradila ji hráčka číslo 12, Luca Maria Gross. Dále hru opustila hráčka číslo 7, Corley Gia, a nahradila ji hráčka číslo 19, Pauli Berlin. Beide Gästen ist aufgewechselt worden am Anfang des zweiten der zweiten Halbzeit. Und zwar, das Spielfeld hat verlassen die Spielerin Nummer 7, Corley Gia, und wurde ersetzt durch die Spielerin Nummer 19, Pauline Berli. Das Spielfeld hat verlassen die Nummer 1, Hildegard Wiebke, und ist ersetzt worden durch die Spielerin Nummer 12, Luisa Maria Rocks. Das Spielfeld hat verlassen die Spielerin Nummer 3,
Julia Polak und ist ersetzt worden durch die Spielerin Nummer 16, Michelle Weiss. Spielfeld hat weiterverlassen die Nummer 10, Ivana Fuso, und wurde ersetzt durch die Spielerin Nummer 17, Laura Haas. Als letzte hat das Spielfeld verlassen die Nummer 14, Madalena Steck, und ist ersetzt worden durch die Nummer 13, Charlotte Lübel. Thank you.
7. minutě dochází ke střídání týmu Německa a sice hru opouští autorka do branek, hráčka číslo 9, Shakira Martinez a je nahrazená hráčkou číslo 20, Norou Krause. Inter, Simon Francisco Spielminute, ist in der Mannschaft, der in der Sendung Deutschland gewechselt wurde. Das Spielfeld hat verlassen. Torschuss von zwei Toren. Die Nummer 9, Shakira Martinez, und ist ersetzt worden durch die Spielerin mit der Nummer 20, Nora Krause. Ja, Thank you.
65. minuta v týmu České republiky došlo ke střídání. Hru opustila hráčka číslo 15 Anna Šubertová a nahradila ji hráčka číslo 5 Jennifer Hilbertová. I ten 64 minuty ist in der Mannschaft der Tschechischen Republik gewechselt worden. Das Spielfeld hat verlassen. Die Spielerin Nummer 15, Anna Schulterma, und ist ersetzt worden durch die Nummer 5, Jennifer Hilbertmann. Katarzyna Marcinkowa.
7. minutě je nucen hlavní kouč Milan Matejka střídat hru, opouští hráčka číslo 14 Anita Bajazi a je nahrazena hráčkou číslo 6 Barbarou Polzárovou. I tak si mnozí 4 minuty vyspěl out trenér Zuměn Vorda zu wechseln und das Spielfeld hat verlassen. Die Spielerin Nummer 14, Anita Ayasi, und ist ersetzt worden durch die Spielerin Nummer 6, Barbara Polzárová. V posledních minutách povzbudit naše holky, které se vydaly na to ze všeho, ale ještě trošička tam určitě bude a svoje povzbuzení jim určitě pomůže. Holky do toho, Češi do toho, Češi do toho. Thank you.
Wir wünschen der Mannschaft aus dem Nachbarland viel Erfolg